Můžeš? Pojď blíž, pičo. A jako je další vlog, nebo co? To je blog, ne? Vlog? Ty blogu. Prostě Converse forever. švadla roše hardparděčky. Friends. Oh yeah. Fuck you. OK. Ne. Dislike. Dislike. Jak je? Jakože takhle. Jak se tomu řekne anglicky? Mezi like. Jak je mezi like? Mezi, jak je mezi? Between. Není to anglicky. A tam, to je pod. Hej, Čiči, pojď. Hej, ona furt dám, Between like. Between like. Dislike. Koule. Koule. To můžu otočit ještě? Dávám ti like. Mám ohebný jazyk. Hej, to je ohebné jak nikdy. Prostě ohebný. Hej, ona je úplně vyjebaná, vole. A ten krub nechce. Let the dogs out. Let the dogs out. Dog out. Think about you. Myslím na tebe. Naše hybno. This is my baby. This is my baby. Trapas. Trapas. Dnes úplně. Následkem. Slunce úplně pitomý. Dnes se úplně. Já to mám muchu, ne? Nemám tam muchu. Trapas. Oh my god. Hej, ale já ti něco dám. Já to musím hej. Hej, ovce! Hej, ovce! Tak dělá ovce, to je koza, ne? Jak dělá ovce? Ovce? Ovce, jo, a kočka. Kočka, že? Kočka. Ne. Šiško. Šiška. Šiško. Krym, parfüm. Kolku je hot? Na kolo jsi dal doma? 3 minuty. Dávám ti mezi like. Nemám tam krokodýla. Aj jo. Krokodýl. Dandy. Počkej, jak se to jmenuje? Já jsem... Jo, hej, počkej. Já jsem maličký krokodýl, co? Ne, já nevím. Šňap. Ne, to je jenom refrén. Já jsem chňapík, maličký krokodýl a přece bydlím, kde teče řeka Nil. Z vajíčka jsem se vyklubal, měl tam muchu a do cesty se dal. Chňapy. Oh, yeah, fuck you, baby. Oh, yeah, fuck you. Ne. Ne. Hej, teď zjistíme, že tam nejde nic slyšet kvůli tomu pitomému větru a já si normálně zastavím. Tak ty jsi hustá. Dobrý den, já jsem Zeman. Teď se měla vidět, kurva. Dobrý den.
Musím udělat 4 brady, ne? Dobrý den, já jsem Miloš Zeman. Doufám, že si mě přidáte na Facebooku. Já vám potvrdím žádost a vy musíte lajknout fotečku. Dobrý den. Poj. Tak ten z nás trošku směje se. Ne. Adios bichios. Ne, ještě ne. Adios. Jak děláš? Já nevím, jakože papa. Papa. Je čas udělat papa. Hej, mravenec. Čum na tu čuču. Hej, jestli mě vleze do toho. Pičo, pičo. Dobrý. Tak to bylo hustý. Jsi zabil. Lete do z. Hej, to už jenom ty prostě vymysleli. Já vím. I don't know. Teda, já. I don't. Ne, I know. Jo. Za minutu jedeš. Hej, jak dělá ovce? B. B, jo, bez tak. Tady. Čau ovce. B. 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 Jak dělá kráva? Bu. Jak dělá zebra? Jak dělá krokodýl? A pivo. Jak dělá pivo? Ryba. Piva? Primalek. Jak dělá kačena? Co to bylo? Prej mne? Já nevím. Gaga. Jo, Gaga. Gagu. Lady Gaga. Alana bedroom. Papa. Papa. Ne. Vidíš ty krásné hvězdy. Jo. Po něž hasnu. Já je nevidím. Otevři oči. Ne, na Alex působí alkohol. Metanol. Mítanu, za chvilku oslepnu, musím si vzít brýle. Počkej, nemůžu nosit brýle, když jsem slepá, že? To bylo co? To bylo čo? To bylo čo? Olízáci hůbu. Okolo hradce. Holka modrooká. Holka modrooká, nesedávej u potoka. Holka modrooká, nesedávej tam. Je čas udělat papa. No, Je. rychle papa. Zabávej jim, pošli jim pusu, telefonní číslo. 627. Aha, to je číslo, jak podle mě spokojila přitlač.